Dobrý den, malí vědci. Já se jmenuji Zuzka a dneska vám ukážeme jeden takový jednoduchý experiment, který si můžete udělat sami doma. Pro náš pokus potřebujete bílý talířek a bonbonky. Už jsme zkoušeli několik bonbonků, nejlíp to se to dá provést s bonbonkama Skittles. A ty teda zrovna dneska nemáme, tak vyzkoušíme Mentos, lentilky a Tic Tac. Teď moje asistentka naleje na talířky vodu. Stačí jenom takhle doprostřed mezi ty bonbonky. Nalejvej dál. Stačí. Stačí. Tak a teď už nám stačí jenom čekat. A už u toho prvního vidíte, že se barvivo v bonboncích začne rozpouštět a vlivem gravitace bude klesat ke středu talířku a vznikne nám krásný obrazec. Teď si ukážeme experiment, který se jmenuje rozvíjející se leknín. Proto budou děti potřebovat papír s předlohou, nebo si samozřejmě takový leknín můžou nakreslit i sami. Potom, co si ho vybarví, nebo nemusí vybarvovat, tak si ho vystřihnou. A ten takto vystřihnutý leknín poskládají. Ukážeš nám, jak se to poskládá? Aha. Ty okvětní lístky poskládají děti směrem doprostřed, jako kdyby byl leknín zavřený. Takto poskládanou kytičku opatrně položíme na hladinu s těmi lístky směrem nahoru. A snažíme se opravdu opatrně, aby jsme si ji hnedka nepotopili. A podobně, jako je to u květin, které jsou zvadlé, tak i takhle papír do sebe začne natahovat vodu a postupně napřimovat svoje vlákna, mezi které se právě také nasává voda. A když chviličku počkáme, tak se nám leknín rozevře úplně celý. Pokud by byl ještě i vybarvený fixkami, tak by bylo vidět, jak ten papír s natáhnutou vodou bude mít barvy výraznější. Tak a tady už vidíte plně rozvinutý papírový leknín.